Ve stínu válečných útrap Viktoria nečekaně sestoupila z nejvyšší soutěže. V roce 1942 se tak stalo teprve podruhé v historii klubu. Hned v následující sezóně ovšem Západočeský celek ohlásil velkolepý návrat, aby se posléze probojoval dvakrát za sebou do finále Českého poháru. V bojujícím boji 5. ročníku Českého poháru utká se v Praze AC Sparta s Viktorií Plzeň. Přestože Sparta dala první branku, měla Viktorie Plzeň zpočátku zřejmou převahu a záhy se ujala vedení. Fotbalové soutěže probíhaly i v období druhé světové války. Jen v roce 1943 získala Viktoria primát v divizi nebo titul mistra českého venkova. Němci potřebovali, aby se nějakým způsobem lid bavil a pracoval, takže ten fotbal nezakázali. Ale byla samozřejmě zakázána činnost židovských klubů, ty byly rozpuštěny. 17. dubna 1945 se Plzeň probudila do burácení pum a hřmotu letadel. Hlavními cíly angloamerického náletu se tehdy staly továrna Škodovky a plzeňské seřaďovací nádraží. Několik špatně mířených bomb navíc zasáhlo i stadion v Luční ulici. Byly zničeny obě tribuny, tady ta hlavní tribuna dřevěná, ta vlastně vyhořela a bohužel vyhořel i celý archiv, kde byly klubové trofeje a kroniky, které byly údajně velice dobře vedeny od toho roku 1911. A tím pádem vlastně to, co bylo tady do roku 1945, tak přišlo vniveč. Vůbec první utkání po květnovém osvobození Československa se hrála Viktorie 25. května 1945 s mužstvem 2. americké pěší divize. Bylo to utkání takový manifestační, víceméně. Hrála tady hudba americké armády, stadion byl v podstatě vyprodaný. Ovšem úroveň, fotbalová úroveň toho výběru amerického byla asi tak, já nevím, na úrovni našich třetích tříd, jo, protože to byli kluci, kteří fotbal vůbec nehráli, v podstatě si dvakrát, třikrát zatrénovali s míčem, pořádně to s míčem neuměli a podle toho dopad výsledek. Od úvodních minut byla znatelná velká převaha domácího mužstva. Po prvním poločase bylo skóre utkání 10-0 pro Viktorii. Bylo štěstí, že v 10. minutě druhého poločasu se spustil velký liák a to utkání bylo ukončené, jinak by možná dostali 20 gólů. Ale přesto to byla taková jako manifestace spojení tady lidu z Plzeňska, lidu Plzně s americkými vojáky. Do poválečné ligové soutěže byli zařazeni všichni, kteří měli startovat v předchozím neuskutečněném ročníku. V každé ze dvou skupin figurovalo 7 týmů z Čech a Moravy a 3 ze Slovenska. Nově nastavený hrací formát však neměl dlouhého trvání. V roce 1948 po tom únoru se rozhodlo z centra, že se tělovýchova sjednotí a že fotbalové kluby přejdou pod závody. Ale tady byli funkcionáři, kteří pamatovali 30. leta, pamatovali ty zápasy Juventus, pěli na tradici, tak se prostě bránili, chtěli, aby zůstala Viktorka jako samostatný klub. Netrvalo ale dlouho, aby se i zástupci plzeňské Viktorie tehdejší situaci podřídili. Ty poměry se měnily, prostě nebyli sponzoři, fotbal začali financovat prostě závody, fabriky, uznali, že jediným východiskem bude prostě vstoupit do Škodovky. Takže se z Viktorie Plzeň v roce 49 stala Škoda Plzeň. S původním názvem se však Plzeňané rozloučili více než důstojně. Na podzim roku 1948 totiž ještě jako Viktoriáni bojovali o republikové prvenství až do posledního ligového kola, kdy na domácím hřišti prohráli 2-3 s ATK Praha, předchůdcem dnešní Dukly, a stali se tak druhým nejlepším týmem v Československu.